měl říct ještě jednou. Ještě jednou? Dobře, tak já budu rád pokračovat. Sheila je také v radě čtvrtletního časopisu, který se zaměřuje na politiku a sociální témata. Zabývá se mimo jiné útiskem žen, kterým se zabývala i ve svém nedávně publikovaném článku. Děkuji. Já bych vám ráda poděkovala za pozvání. Je to skvělé odpoledne. Bylo zajímavé si vyslechnout veškeré příspěvky. Často cestuji do Německa, bývalého východního Německa. Toto je poprvé, co jsem měla příležitost navštívit Českou republiku. A když jsem dnes tady pocházela po Praze a vzpomněla jsem si na rok 1968 a s mojí reakcí na rok 68, kdy jsem ještě studovala na vysoké škole, kdy jsme hodně diskutovali s rodiči, s tátou, s mámou. My jsme tehdy byli zdrceni invazí do Československa. Byla jsem jednou z těch, která se účastnila v demonstrací proti válce ve Vietnamu a 68. si pamatuju, kdy byla jedna z významných demonstrací právě proti válce ve Vietnamu, ale zároveň i proti invazi zde v Československu. Fakt, že dnes žijeme ve světě, kde Donald Trump je prezidentem jedné z nejmocnějších zemí světa a je to rasista, sexista, podporuje oba dva tyto způsoby chování a také velmi odsuzuji nominaci Kavanaugha na soudce nejvyššího soudu USA. To je součást toho, co definuje polarizaci, které dochází v celé Evropě, Spojených státech amerických, kde dochází k polarizaci zachování práv a on, který podporuje sexismus ve společnosti, které tady máme tedy na jedné straně a na druhé straně celou řadu hnutí, která proti tomu bojují. Chtěla bych velice v krátkosti a zhruba se zaměřit na určité vnímání sociální, teorie sociální reprodukce, kde o níž jsem přesvědčená, že může jak vysvětlit dobře to, k čemu dochází, co se děje ženám ve společnosti a budu se konkrétně zaměřovat ten samozřejmě na situaci ve Spojeném království, ale myslím si, že je to velice obdobné i v ostatních částech Evropy a USA vysvětlit, co se děje z pohledu ekonomických tlaků a co se děje co vlastně zadává podnět k zakládání hnutí, jako je mýtu a dalších. Marx, budu tady, já jsem jednoznačně otevřená, explicitní marxistka určitého druhu. Marx už používal termín sociální reprodukce určitým způsobem a jako kategorii, aby popsal totalitu, jakým dochází k reprodukci společnosti. Teorie sociální reprodukce ovšem o tom není. Ta se rozvinula, vyvinula jako součást diskusí, které probíhaly v 70. letech, a kdy se diskutovalo a teoretizovalo o útisku žen.
hovořilo se tady o, byli to teoretici jako Julia Mitchell, Heidi Hartman, které byly duálními teoretiky, a skupinou marxistů jako Janet Brennett, Isa Thorup, Chris Harman a další, kteří byli teoretikové jednoho systému, pokud jde o útisk žen. V krátkosti bych tady chtěla vysvětlit tuto část. Doufám, že to bude stručné. Teoretikové duálního systému tvrdili, že byl tady systém, patriarchální systém, který vysvětloval jasně útisk žen, oproti tomu, kdy marxisté říkali, že útisk žen musí být vysvětlen z pohledu pracující třídy, až byl zakořeněn, že útisk žen byl zakořeněn v dynamice kapitalismu. A co pro mě je zajímavé, jeden z důvodů, proč Julia Mitchell a Heidi Hyman podporovali ten duální systém, protože oni říkali, že útisk žen i nadále existuje, proto socialismus nemůže být řešením útisku žen. V zásadě marxističtí teoretikové v 70. a 80. letech říkali, a to je vlastně v opozici například k teoriím Silvia Federici, která už tady byla zmíněna, práce odváděná v domácnosti je důležitá pro společnost a je důležitá pro reprodukci dělnické třídy, protože tady hovoříme o rodinách dělnické třídy, ale není to práce, která by vytvářela hodnotu. A to rozlišení práce, která vytváří hodnotu, je podporována marxistickými teoretiky. To je, bych řekla, hlavní rozdíl mezi těmi, jako jsou Silvia Federici, a těmi, co stojí na opačné straně. Za druhé, dělnické třídy, pozice ženy v rámci rodin dělnických, její pozice má celou řadu implikací, dopadů. Jedna z věcí, o nich Jana Brenner a Maria Ramos říkali, a s nimiž já jednoznačně souhlasím, placená práce vedla k oddělení jasného prostředí pracovního a rodinného, což mělo devastující důsledky pro ženy, protože výchova dětí byla úplně oddělená od prací, které se realizovaly dříve v domácnostech. A toto rozdělení mezi pracovním místem a domácností a celá řada důvodů to vlastně uvěznilo ženy v domácnostech, a oni tudíž byli nejenom, že vychovávali děti, ale pečovali o děti, a tím se vlastně dostávala jejich pozice, jejich postavení do podřadného postavení pod muže. A tam si myslím, že v tom skutečně tkví ta podstata, aspoň toho, jak to fungovalo v dělnických rodinách. Další komentář Chris Harman, nevím, teďka jestli najdu rychle tu citaci, kde se říkalo, že v polovině 19. století v Londýně, v Anglii, reprodukce dělnické třídy je možná jenom za předpokladu, že žena, manželka, bude mít aspoň 8 až 9 těhotenství, a to bylo především v důsledku velké úmrtnosti. Délka života byla v případě dělnické třídy skutečně velice nízká, aspoň v průběhu průmyslové revoluce v Spojeném království. A to mělo jednoznačně devastující dopad, jak na ženy a k děti.
jeden z důležitých aspektů tohoto přístupu vnímání dělnické rodiny, dělnické třídy, byl změny uvnitř kapitalismu, pohánějí i změny uvnitř rodiny a vnímání postavení žen. Ve Spojeném království a ve Spojených státech začalo docházet ke těmto změnám už ve 30. letech. Nejdříve během první světové války, potom i druhé světové války, potom ještě dopady v 50. letech a v 60. letech a došlo k mnoha různým věcem. Za prvé, co se týče úmrtnosti dětí a počet přeživších dětí, tak to číslo zrostlo. To znamená, byla čistší voda, lepší bydlení a tak dále, takže nižší úmrtnost dětí. Počet dětí, které ženy vlastně měly, s příchodem antikoncepce a potratů, které si tedy ženy zvolily, že chtějí mít, kleslo. Počet těchto dětí klesl dramaticky. A to také vedlo během těch 30 úžasných let ve Francii po druhé světové válce. To se značně změnilo, když ženy značně vstoupily do pracovních síly. To se týkalo Německa, Francie. Ženy najednou měly dvě role. Byla to práce doma, domácnosti, péče o děti a zároveň zaměstnání. V 60. letech, když došlo k úplné explozi sociálních hnutí, hnutí za občanská práva ve Spojených státech, dále hnutí za občanská práva v Irsku a obecně osvobození žen ve Spojeném království i ve Spojených státech, sociální aktivisté byli velice aktivní, především ve Spojeném království, kde jsme měli silné tradice spojené s prací, marxistické tradice ve Spojeném království, plus skutečnost, že v celé Evropě, včetně Spojeného království, docházelo k bojům v rámci dělnické třídy. A bylo potřeba zaměstnávat ženy a překonávat překážky na pracovišti, ať se to týkalo platů, diskriminace žen, druhu zaměstnání, která mohly ženy vykonávat. Také došlo k velkým změnám ve vzdělávání mladých žen. Celá generace žen nastupovala na univerzity, ale docházelo k tomu, že se k ním přistupovalo jinak a byly diskriminovány. Ale ženy vlastně, které pracovaly v továrnách, byly velice silnou pracovní silou. To bylo vidět kolem roku 1968. Bylo to ve Spojeném království spojeno s tím, že s antikoncepcí, možností potratů a tak dále. A bylo došlo k uvědomění, že ženy tedy mohou pracovat, mohou zároveň
ale vychovávat děti došlo k posunu, ale došlo k dalším problémům. Vždy by byla zde otázka sexuální diskriminace, ale také domácího násilí, znásilňování a tak dále. To se řešilo na konci 70. let, ale i v 80. letech. Na začátku jedna věc, která je zajímavá z mého pohledu, ve Spojeném království a také částečně ve Spojených státech, ale také v Německu, teď mluvím především o západním Německu, jedna z věcí, která byla zajímavá, v době studentských hnutí byla vlastně ta síla osvobozující sexuality. Ženy vlastně mají sexualitu. Začalo se mluvit o ženském orgazmu. A už to nebylo tak, že by ženy mohly mít sex pouze v manželství. Nyní ženy měly přístup k antikoncepčním pilulkám, ať už byly vdané či nikoli. Zatímco předtím antikoncepce byla poskytována pouze na klinikách pro plánování rodičovství. Takže nyní se otevřel tento prostor pro ženy, aby mohly sami si řídit svůj sexuální život a bez jakéhokoliv omezení. A to se také odrazilo v legislativě, která přišla v roce 1967, ale to následovalo až po dalších mnoha zákonech. A nyní ženy mohly už mít bankovní účty, mohly také vykonávat velké nákupy, mohly vlastnit velké majetky a tak dále. Také, co je důležité, byla expoze hnutí LGBT, kdy to znamená možnost lesbických vztahů a právo být transsexuální, bisexuální a tak dále. Ale co je zajímavé, to vlastně toto osvobození v oblasti sexuality se zároveň stalo předmětem komodifikace s úplně stejným způsobem, jako kapitalismus komodikoval každý jiný aspekt lidského života. Takže vlastně takový ten drive komodifikovat všechno i u vás doma, to znamená pračku, všechny artefakty, co máte doma, které měly usnadňovat váš život. To bylo provázeno také reklamou, kde ženská těla byla středem všeho. Když jste si chtěli koupit auto, tak se k tomu používalo v reklamě ženské tělo. A vlastně prodej komodit vlastně byl spojen se sexualizací těchto komodit a využití ženského těla. Takže vlastně šlo o to mít právo ovládat vlastní sexualitu, vlastní tělo. A to se ale stalo bohužel součástí této komodifikace, všeobecné komodifikace ve společnosti. Tato koncepce komodifikace sexuality společně s hnutím 80. a 90. let a v kombinaci s dopadem trhů a neoliberalismu z konce 70. let a dále vlastně vytvořilo takový mix sexuality žen, která byla podřízená mužům. A když se podíváme na statistiky,
Jedna z těch věcí, není to jenom o tom, jak vlastně ženská těla byla využívána v reklamě a nyní v sociálních médiích. Jak jste viděli, když nakupujeme oblečení, tak musíte nějakým způsobem prezentovat vaše fotografie. To dělají ženy samotné. To je vlastně jedna z aspirací ženského osvobozování v 60. letech, ale není to jenom o make-upu a oblečení a jak se chováme, ale je to i o tom, že ženská těla se upravovala, plastická chirurgie, botox a tak dále, a vlastně lidé začali pozorovat výskyt pornografie, která není přítomna ve společnosti v větší míře než předtím. Myslím si, že to také podtrhuje velké rozšíření a bouřlivé reakce na vývoj ve Spojených státech. Dobře placené ženy ve Spojených státech, jak vidíme i v mnoha filmech, které to vlastně se objevilo, odrazilo v konkrétní podobě i v našich životech. V roce 2016 ve Spojeném království byl udělán průzkum, který ukázal, že 85% 18 až 25letých žen zažila nechtěný sex nebo sexuální obtěžování. Sexuálního harassmentu se proběhlo na pracovišti a na místech spojených s prací, a ženy často nenahlašují tyto události, protože se bojí, že nebudou brány vážně. Pokud jste žena černé pleti, tak mladé ženy v této rasy mají ještě vyšší podíl. Jak vidíme, asi půl milionu žen dospělých ve Spojených království každý rok také nahlásilo sexuální zneužívání. A jedná také domácí násilí v mnoha různých formách. To nahlašuje velké množství žen. Dvě ženy jsou zabity každý týden, 30 žen za rok jako oběti domácího násilí. A je mnohem více obětí domácího násilí. Tak mnoho žen také se stává se z nich stávají bezdomovkyně z důsledku domácího násilí. Takže tato celá otázka podřízení se u žen a sexualizace a podřízení žen mužům v sexuální jiné oblasti v rámci rodiny se vede k těmto následkům, jako je neužívání, domácí násilí a podobně. Takže nyní bych se chtěla zmínit o tom, jakým způsobem
už dlouhou dobu, asi poslední 40 let, kdy se zhoršují finanční podmínky a sociální podmínky v této době ve Spojených království, ve Spojených státech. A ženy pracují déle a za nižší plat. Také benefity jsou nižší a vlastně je více lidí bez domova a má to přímý dopad na ženy. Ženy navštěvují krizová centra a podobně. Takže dochází k tomuto postupnému trendu, kdy ženy vyhledávají tyto sociální služby. Nakonec bych ráda řekla, že je zjevné, že existuje skutečně velký odpor proti tomu. Ty demonstrace, které propukly v době, kdy byl zvolen Trump, ke kterým docházelo skutečně v celém světě. Trump se nenavštívil vlastně tu část Londýna, kde vlastně byla celá řada demonstrací, bylo 500 000 lidí v ulicích. Byli to mladí lidé, skutečně ohromný záběr, byl to pro skutečně velká demonstrace, protože lidé nesouhlasí s tím, co reprezentuje Trump z hlediska sexuálního chování, rasismu a podobně. A samozřejmě jmenování Kavanaugha za soudce nejvyššího soudu, to je jenom nedílná součást. V Irsku způsob, jakým probíhala kampaň za to, aby se zrušil zákon, který zakazoval potraty, byl v podstatě takovou pochodní, byl to takový bleskosvod, jakoby mladé ženy říkaly, my nechceme, aby naše životy byly diktovány ani státem, ani katolickou církví. Chceme mít kontrolu nad našimi vlastními životy a tím se vlastně dostáváme zpátky k referendu uzavírání sňatku mezi stejnými pohlavími. A ukazuje jednoznačně na to, jak funguje odpor proti určitému způsobu chování. Tato sociální hnutí jasně ukazují určitý vztek, který pociťují lidé ve společnosti. Velkým problémem, kterému čelíme, je to, jak bychom mohli zkombinovat tu sílu citů s úspěšným společným bojem. Není to vlastně problém jednotlovce, je tady skutečně nutné zkombinovat společnosti, v nich žijeme. Já jako marxistka jsem přesvědčená o tom, že kapitalismus bude pořád stejný, pokud my jej nezměníme, pokud my to nezastavíme. Zloba tady už je, občas vypukne, vypluje na povrch, nicméně myslím si, že my musíme říci lidem jasně, že lidé mohou přetvářet vlastní společnost. So, thank you very much. Děkuji mnohokrát za váš příspěvek.
A teď opět nadešel čas na otázky. Prosím, pokud nějaké otázky máte. Žádné otázky v publiku? Tak já bych možná položil první otázku. Mě by zajímala jedna věc, a to je, jak tyto myšlenky osvobození se mohou stát součástí systému. Vy jste tady krásně popsala, jak osvobození sexuality a žen. Vy jste krásně řekla, že antikoncepce se stala ze dne na den, vlastně antikoncepce se stala ze dne na den silným momentem osvobození ženy, protože není její povinností mít neustále děti. Vy hovořila jste o komodifikaci hnutí za osvobození. Je to velice obtížné položit takovou otázku. Jak došlo k té komodifikaci? Jak můžeme nějakým způsobem ustát komodifikaci vlastně tohoto osvobozujícího hnutí nebo hnutí za osvobození? Well, it was part of a process. Bylo to všechno součástí celého procesu, protože na samém začátku v 50. v 60. letech a když se otevírala 60. léta, známá kniha, která milenec Lady Chatterleyové, to byla vlastně období 50. 60. let, kdy se obecně otevíral ve společnosti otázka sexuality a která je nedílnou součástí lidské existence, právo na kvalitní sex, především žen, tedy mimo jiné žen. Mladé ženy říkaly, my máme nárok, právo na sexuální život, protože to v případě mužů bylo vždy považováno za samozřejmost. Bylo možné vnímat, že určité noviny, které například San Murdoch je významným hráčem nejenom ve Spojeném království Austrálie, ale i v USA. Byl jedním z prvních, kdo vlastně polonahou ženu dal na stranu číslo 3. A ono se to vlastně staly nejprodávanějšími novinami, mimo jiné, protože hodně se zaměřovali na sport, ale stalo se součástí vlastně celé kultury. Zároveň, pokud jde o filmy, divadelní hry, všude se zbavovali prudérnosti, viděli jsme nahé lidi, místo toho, aby se lidé zakrývali, ti se odkrývali. Najednou jste mohli vidět lidi při sexu a to všechno je poháněno lidmi, kteří chtějí být si sobě navzájem více rovní. Je to skutečně takový velký emancipační projekt. Když vlastně začal ten emancipační tyto tendence ustupovat,
A došlo k tomu především proto, že vlastně ten boj pracujících byl postupně potlačován v Itálii, Spojeném království, ve Francii. Tak postupně se toto emancipační hnutí bylo více a více utlumené. V tu chvíli pravicové myšlenky, rasistické myšlenky začaly více vyplouvat na povrch, ať už se podíváte do Francie, Spojeného království, Británie jako takové. A vše bylo zatlačováno vlastně postupně tou pravicí. A začíná to vlastně od toho momentu, kdy je něco považuje za politicky korektní. Já si nemohu vybavit, kdo poprvé řekl. Bylo to vlastně útok na veškerou právní úpravu, která měla za cíl zbavit se jakéhokoliv rasového útlaku a diskriminace. Když máte kandidáty, žadatele černé a bílé, měli jste vzít spíše černého muže a ženu, volit ženu. To je vlastně už přílišná politická korektnost, přílišná politická korektnost. Muži byli postupně zbavováni mužnosti, ženy, ženství. Tím se vlastně stával právě tato diskuse dominantní a docházelo postupně právě k té komodifikaci sexuality ve školách, ve Spojeném království, chování náctiletých, co pokud jde o to, co dívky očekávají, respektive se očekává, že dívky budou sexuálního pohledu sloužit chlapcům. Vůbec teď nevím, kam jsem se vlastně dostala. Thank you very much for answer. So